Bude to na potravníky, jsou už dneska takové stroje, které to sbírají ze země a z toho se dělá. V prostorách Kravařského zámku se zhromáždili návštěvníci na připravené přednášce s názvem Nové druhy jabloní. Veškeré sdělované informace byly doprovázeny připravenou prezentací. Jsem rád, že jsme mohli opět přivítat mezi náma přítele Přasličáka, který nám kromě toho, že tu přednášku přednese, tak připravil i degustaci nejnovějších odrůd jablek. K hostům v rámci tohoto setkání promluvil také starosta města pan Andreas Hahn. Já za město chci říct, že pokud to půjde, tak to místní sdružení a samozřejmě i dále okresní, pokud to bude moci být v našich silách, tak budeme podporovat. Předáno však bylo také několik ocenění. Pan Kubny, který dělá celý život v zahradkářském hnutí na Hlučínsku a tady konkrétně v Kravařích, právě dostal na návrh územního sdružení okresu Opava dostal bronzovou medaili za zásluhy v zahradkaření. Jeden z vyznamenaných byl samotný starosta města Kravař. Protože je velkým příznivcem a podporuje celé zahradkářské hnutí a je vždycky nakloněn k jakékoliv činnosti, kterou připravuje a propaguje Český zahradkářský svaz. Samozřejmě je to pro mě zavazující a myslím si, že je to asi i díky tomu, že tak výborně spolupracujeme jak v Kravařích, tak vlastně i v tom bývalém okrese nebo území, které ovládá ta územní rada. Já bych chtěl z tohoto místa všem, kteří se o to zasloužili a navrhli mě, poděkovat a z mé strany opravdu, pokud to půjde, budeme i jako rada města, vedení města, zastupitele města podporovat jak naše spolky, tak i myslím si regionální výstavy a regionální práci našich zahradkářů. Pro všechny pěstitele to byly velmi důležité informace, které jim pomohou při další práci na zahradě. Jsme rádi, že tato přednáška tady proběhla za účasti široké veřejnosti pro celé Hlučínsko a hlavně jsme chtěli lidem dokázat, že na český stůl patří české jablíčko. Já bych těmto lidem přál, aby jejich řady se rozšiřovaly. Asi už to nebude tak masivně, ale najdou se lidé, kteří budou mít pochopení pro to a budou se starat zase o tu krásnou zeleň, která patří do našeho života. Z Kravař, Markéta Jeníková.